prostě pracovat jenom 2 minuty, 3 minuty, 5 minut, 10 minut denně. To už je jedno, i kdyby to byla jenom 1 hodina a zaplatilo to člověku vlastně veškeré účty a normální život, tak to zní jako sen. Říct akorát mluvit o tradingu jako zaměstnání, když tomu věnuješ pár minut denně. Když tě to moc nezaměstná, tak to úplně nesedí. No. Burza je tady proto, aby když na ní přijdu, mi hned nadělila nějakou odměnu, ale burza není charita. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár, sleduješ Adam Vojnár podcast. Dneska bude řeč o tradingu a proto jsem strašně rád, že přijal moje pozvání Rostě Navrátil. Ahoj Rostě, já tě tady vítám. Ahoj Adame, díky za pozvání. Natáčíme tady v Brně, v M Paláci s krásným výhledem na Brno a Rostě je teda z Brna, bydlí tady a je taky školitel, mentor a traduje. Rostě, ty traduješ více než 20 let. Jak ses k tomu dostal, k tomu tradingu? A ono už to je strašně dlouho. Nestalo se ti třeba, že bys si řekl, že už tě to nebaví a že chceš třeba dělat něco jiného? Tak já tomu nevěnuju třeba 8 hodin denně, ale jenom pár minut denně, takže mi se to nějak neomrzí. A já kromě toho, že se zabývám burzou, tak se věnuju takové neziskové organizaci, která se jmenuje InLife, mentoringu studentů a to je vlastně práce s lidma a když jdu tradovat nebo když si sednu k počítači, tak je to pro mě určitý relax. Takže ten počítač a ten trading máš spíš něco, co máš jako zaměstnání? Něco tu neziskovku máš spíš něco, co tě naplňuje, kde je tvoje srdce? Skoro by se tak dalo říct, akorát mluvit o tradingu jako o zaměstnání, když tomu věnuješ pár minut denně. Když tě to moc nezaměstná, tak to úplně nesedí. No. Takže možná je to takový koníček, který na začátku byl určitým dobrodružstvím, způsobem, jak se pokusit trošku zhodnotit nějaké úspory a postupně vlastně se to stalo něco, co mě dokáže živit, takže jsem za to rád. Jestli to živí tebe, vlastně a rodinu, živí to tebe rodinu, děláš to pár minut denně, tak ono to zní skoro úplně jako sen až. A když nás teďka někdo sleduje a říká si, to bych chtěl dělat taky. Prostě pracovat jenom 2 minuty, 3 minuty, 5 minut, 10 minut denně, to už je jedno, i kdyby to byla jenom 1 hodina a zaplatilo to člověku vlastně veškeré účty a normální život, tak to zní jako sen, jako skoro jako pasivní příjem. Ale jak dlouho trvalo, než se dostal na takovou úroveň, aby si mohl dělat pár minut denně? No, to trvalo fakt dlouho. Jo. Já jsem začal v roce 95 a prošel jsem spoustu slepých uliček. Na začátku já jsem si koupil knížku Dnes akcionářem, zítra boháčem. Taková poměrně tenká. Tvářila se tak, že tam je všechno, co potřebuji vědět k tomu, abych byl úspěšný investor. A samozřejmě, že jsem nemusel dlouho čekat na to, než se stane nějaký průšvih. A ten přišel ve formě nákupu akcí ČSAD České Budějovice, které jsem měl. Měl jsem pár akcí z kuponové privatizace a vlastně měl jsem takovou nabídku, že ode mě odkoupí jakékoliv množství těchto akcí pro nějakého akcionáře, který chtěl získat majoritní podíl. Tak jsem začal na burze skupovat tyhle akcie. A bohužel ode mě nakonec nikdo neodkoupil, protože nepotřeboval a v okamžiku, kdy ten majoritní vlastník už získal kontrolu nad tím podnikem, tak akcie začaly padat a já jsem se jich nemohl zbavit. Takže to byla taková tvrdá lekce hned na začátku a viděl jsem, že buď se na to úplně vykašlu, anebo se budu muset... A nebo zabereš a zjistíš, jak to opravdu funguje. A studovat a byly to roky. Jakou chybu si udělal s těma akciema? No, že jsem byl chamtivý a naivní. Aha. Myslel jsem si, že burza je tady proto, aby, když na ní přijdu, mi hned nadělila nějakou odměnu, ale burza není charita. No, tam stojíš proti profesionálům. A kolik myslíš, že je proporčně v procentech vyjadřené, kolik lidí je na burze a kolik z nich opravdu něco vydělá a kolik prostě prodělá i svoje trenýrky? No, ono se říká, jsou různé výzkumy, někdo říká, že 20% uspěje, 80% ne, ale já si myslím, že ještě je potřeba rozlišovat, o jaký styl obchodování jde. Mm-hmm.
Pokud je někdo dlouhodobý investor a investuje, ukládá peníze do akcí, tak si myslím, že to procento úspěšných lidí je mnohem větší. Mm-hmm. Ale pokud třeba chceš dělat nějaký intradenní trading na Forexu a tak dále, tak já si myslím, že z těch amatérů tam v podstatě neuspěje nikdo. Trading je docela těžká záležitost, disciplína. Já jsem měl příležitost právě si to taky vyzkoušet. Učil jsem se, chtěl jsem být traderem, Spíše jsem se to učil jenom bokem, protože jsem si říkal, že když už teda jsem v tom Bitcoinu, tak bych chtěl vědět, kdy toho mám dokoupit víc, kdy to mám prodat. A už jsem si teda natloukl prdel, protože jsem to nakupoval v té době, když to šlo nahoru. A potom, když to šlo dolů, tak jsem si uvědomil, že to není jenom tak jednoduché a že to vyžaduje trošku něčeho více, něčeho hlubšího, třeba kontrola svého vlastního portfolia, kontrola těch peněz vlastně, kdy mám vstoupit do obchodu, kdy vystoupit, kolik mám mít peněz ještě bokem, kdy dokupovat, kdy, jo, prostě kolik procent mi stačí, kolik už ne, a vlastně zkoušel jsem na svých vlastních penězích, jak funguje moje mentalita a ten trading, což nebylo úplně nejlepší, vůbec to nedoporučuju teda. A ty, když děláš školení, tak s čím se setkáváš nejvíc, že lidi dělají nějakou chybu? Ty jsi říkal, že u tebe, že jsi chtěl vidět zřejmě výsledky přes noc, to byla jedna věc. Druhá věc byla nějaká naivita, že nevěděl vlastně, jak ten trh funguje. U mě to bylo to, že jsem vůbec neznal nějaké pravidla toho tradingu a že vůbec něco takového vlastně má být jako kontrola toho portfolia. S čím se setkáváš nejvíc u lidí? Já si myslím, že asi největší problém v té naší psychice, že my jsme jako stvoření chamtiví a taky máme strach, ta chamtivost a strach se neustále přelívají. Něco nakoupíš a teď to leze nahoru a ty vidíš, jak snadno si vydělal peníze a začneš přikupovat jako další, protože chceš vydělat víc. Jo, na burze je super věc a zároveň nebezpečné, to je takový dvousečný meč, že když, já nevím, jsi holič, jo, kadeřník, tak když chceš vydělat dvakrát tolik peněz, tak musí ostříhat dvakrát tolik lidí, jo, nebo držet nůžky v obou rukou, a když chceš vydělat třikrát tolik peněz, tak už to moc nejde. Jo. Ale na té burze tam je to jednoduché, tam si zaklikneš jedničku nebo devítku a máš devětkrát větší výnosy. Jo. Když zadáváš do té platformy nějaký objem obchodu, tak to je pořád stejné kliknutí myši. Říká ti něco Nassim Nicholas Taleb? Jasně, no, Černá labuť. Aha. Antifragilita, zrádná nahodilost. Já mám jeho knihy, teď jsem zrovna jednou otevřel asi po roce Antifragilitu a vždycky si říkám, ježišmarja, to je úplně jedna z nejlepších knih, kterou jsem kdy četl. A teď si právě zmínil jednu věc, teď nevím, jestli to bylo v té Černé labuti, kde on mluví o asymetrii, kde vlastně postav si na stadion všechny různé druhy lidí. Jo, budeš tam i toho nejtlustšího, toho nejhubenějšího, nejvyššího, nejnižšího, nejčernějšího, nejbělejšího, a zjistíš, že vlastně mezi nima nejsou až takové rozdíly, ale když se postavíš vedle sebe toho nejchudšího člověka na světě a toho nejbohatšího, třeba Billa Gatese, tak zjistíš, že tam vládne šílená asymetrie, že v té výšce váze ta asymetrie není, ale v těch penězích právě je, což právě naráží na to, jestli děláš povolání třeba kadeřníka nebo někde na lince, kde ty nemůžeš klonovat, protože je to prostě dané těma tvýma dvěma rukama, anebo děláš na té burze, což je právě tam nevládne ta asymetrie, ale je to prostě naopak. On to právě Taleb popisuje v té Černé labuti, tomu říká škálovatelná a neškálovatelná povolání, ale tohle je možná ještě stejné knížka, co říkáš, to, co ty říkal. A takže ta burza je škálovatelná, tam jenom jako přiklikneš, jo, a říkneš si, budu mít desetkrát víc, ale když to jde takhle nahoru, tak ty přidáváš, pak se to otočí, začne to jít proti tobě a ty začneš prožívat veliký strach. Jo. Ta euforie se změní ve strach a pokud nejsi v tom nějakým způsobem cvičený, tak tu pozici uzavřeš v tu nejnevhodnější dobu většinou, jo, ve ztrátě, protože když se dostaneš na nulu, jo, tak ještě neuzavíráš, protože máš pocit, že už jsi tam měl tolik peněz a teď by si to měl pustit a začneš si namlouvat, že to zase musí jít nahoru a budeš vlastně selektivně číst různé zprávy a poslouchat různá doporučení a budeš chtít slyšet
to, co chceš slyšet, aby to šlo nahoru. Budeš si vybírat, potvrzovat svůj vlastní názor, že? A pak už jsi v mínusu a teď ta představa, že řekneš svoji ženě, že jsme tam byli 500 000 v plusu a teď už jsme 200 000 v mínusu, tak to už tvoje, babi. Už jenom tvoje mužské ego prostě tady s tím musí hrozně bojovat a když to jde dál dolů, tak už pak jdeš třeba s pravdou ven doma, už máte tichou domácnost a v určitém okamžiku už to je pro člověka neúnosné uzavřet to a většinou to je to dno toho trhu, jo, kdy to pak třeba půjde zase nahoru. Takže nezvládnutí té chamtivosti, strachu, jo, to, že člověk chce zbohatnout rychle. Já bych ještě možná k tomu přidal, vím to od sebe, a to je ušlý zisk. Ještě když vyjdu z toho obchodu, jsem třeba 5% v plusu, nebo 10, to už je jedno, jsem nějaké procenta v plusu a teď vidím, že to letí ještě o dalších 10, tak říkám, do prčic, a štve mě to strašně moc a přitom jsem vydělal. Jo, přesně, to je to, co, čím se liší vlastně profesionální a neprofesionální investoři a traderi, že profesionál, a ten ví, že se mu nikdy nepodaří nakoupit to dno trhu a prodat vrchol trhu. On je vděčný za to, že si z toho trhu odnese něco. Kdežto amatér se dívá zpátky do toho grafu a vidí, tady jsem to měl nakoupit a tady jsem to měl prodat. Pokud se mu to takhle nepodařilo, vystoupil dřív nebo nakoupil pozdě, tak vlastně prožívá nějaké výčitky. Mm-hmm. A má z toho nějaké trauma. A to je hrozně zavádějící. Já se ještě vrátím k tomu Talebovi, když už jsem to nakousl právě. Zmiňuje v té jedné ze svých knih, že studuje vlastně, mluví o psychologii, jako byl Tversky a... Kahneman. Ano. A mluví právě o tom, že oni přišli na to, že člověk prožívá minimálně dvakrát víc ztráty, než vlastně ty plusové body. A když si vezmeš, když koukáš na ten graf třeba denně, tak ty vlastně za rok můžeš být 12% v plusu, ale když na něj koukáš denně, tak seš více než dvojnásobek toho, co jsi v plusu, tak seš v mínusu. To znamená, že ty můžeš být ve výsledku 12% za rok v plusu, ale prožíváš trauma prostě z porážky, strašně negativní. Jinými slovy, člověk by měl koukat na ten graf třeba jednou za měsíc maximálně, aby se to nějak vyrovnalo. To byla docela zajímavá statistika, s kterou přišel. Jak se na to díváš ty, na to obchodování každý den versus jednou za měsíc? No, to, co jsi zmínil, to oni nazvali Prospect Theory a tím se docela proslavili a skutečně jako ty ztráty neseme asi dvakrát hůř než ty zisky. A v té denní volatilitě to je běžné, že trhy jeden den jdou nahoru, druhý jdou dolů, jo, ale oni sledují nějaký dlouhodobější trend a sledovat to každý den a ještě třeba několikrát denně, takzvaně tlačit grafy očima, jo, dívat se na to a tlačit těma očima tím svým směrem, tak to mi vůbec nedává smysl, protože já jsem si vlastně zvolil trading jako způsob, který mi má umožnit mít čas na rodinu, třeba na Boha, já jsem jako křesťan, na přátelé, na věci, které mám rád. A trading mi to umožňuje, jo, protože je časově velice nenáročný a zabít tady tuhle výhodu tím, že budu každý den několik hodin do toho civět, tak to... Myslíš, že to je jenom tvůj vlastně osobní, nebo že to je přístup, který se dá změnit, anebo to je spíše charakter člověka, že člověk potřebuje nutně pořád něco dělat, někdy něco měnit, kontrolovat, přihlašovat se, klikat, anebo že to je, jak se říká, takové monkey mind, že člověk by se měl spíše uklidnit a každý je tohodle schopný dosáhnout. Tak asi jsme různí, ale já si myslím, že to i záleží na tom, jak vypadá a ten zbytek našeho života, kromě toho tradingu. Jo? Pokud já mám něco v životě, co mi dává hluboký smysl, co mám rád, pokud mám spoustu přátel, tak je pro mě přirozené, že trávím čas s nimi, nebo že třeba sportuju. Takže člověk si to jinak kompenzuje, jinými slovy, když mu něco chybí. Pokud já nemám tady
to okolí a ty další životní lásky, tak se pak tomu tradingu počítači můžu vlastně utíkat stejně jako k počítačovým hrám nebo k gamblingu nebo k čemukoliv jinému. K alkoholu, k drogám. Takže. Rosťo, ty jsi zmínil zajímavou věc, že člověk třeba ztratí 200 tisíc, byl 500 000 v plusu, najednou je 200 v minusu a potom má doma tichou domácnost, když přijde na lámání chleba a musí se svěřit svoji drahé polovičce. Měl jsi někdy tichou domácnost? Tak já se snažím být transparentní v tom obchodování, že moje žena se mě kdykoliv může zeptat na to, jak na tom jsme, ale bylo období, kdy jsem zkoušel takový způsob obchodování, který se neosvědčil. A řekl bych dneska zpětně, že to byla pošetilost a zkoušel jsem intradenně obchodovat a to vnímám jako takové nejtemnější období. To, z jakého hlediska? Z hlediska toho finančního nebo z hlediska toho, jak ty se cítil? Nebo oboje? Komplexně všechno, jo, protože ono to znamenalo, že já jsem po nocích na historických datech takzvaně backtestoval a procházel jsem si ta historická data a snažil se najít nějaké vzorce v těch grafech, které budou pro mě ty vstupní body, výstupní body. A na těch historických datech jsem vždycky vyladil nějaký obchodní systém a pak jsem ho musel s naprostou pravidelností obchodovat. Od pondělka do pátku, vždycky od 16:30 odpoledne. To je čas, kdy se vlastně otevře americká burza. Jsou to první 2,5 hodiny obchodování. A protože to bylo postavené na pravděpodobnosti, tak já jsem nemohl žádný den vynechat. Aha. A protože 4 dny jsem inkasoval ztráty a z pohledu pravděpodobnosti mi třeba ten 5. den snad měl přijít konečně nějaký zisk, který mi zaplatí ty ztráty. A když zrovna byl nějaký den, kdy já jsem nemohl obchodovat, tak jsem prožíval trauma, jo, určité výčitky. A v praxi to fungovalo tak, teda, že jsem pořád po nocích backtestoval, pak jsem se rozhodl obchodovat naživo, musel jsem u toho sedět každý den a v té době jsme měli děti úplně maličké a já jsem se nemohl účastnit těch různých radostí jejich života, chodit s nimi na pískoviště, na různé besídky a všechno musela absolvovat moje žena, vyzvedávat je z těch různých kroužků. Kolik hodin ti to v té době zabíralo? Celý den? Ne, bylo to ty 2,5 hodiny. Ale plus ty si dělal ty... Ty backtesty byly back-testy v noci, ale to, že to bylo odpoledne, vždycky od té 16:30 tak to je takový jo, v takovou tu dobu nejhorší. Rodina potřebuje něco spolu řešit a jsem nemohl ty věci řešit. A pak občas bylo něco, kdy jsme museli jít s dětmi k lékaři nebo někam odjet. Já jsem nemohl obchodovat a ten den jsem prožíval ten stres a to trauma, že tam konečně mají přijít ty zisky. A to nejpikantnější na tom bylo, že na tom backtestu mi to vždycky všechno fungovalo, ale jakmile jsem jel naživo, tak to šlo do mínusu. Tak jsem si řekl, tak někde ještě dělám chybu, ještě jsem to zbacktestoval málo, nebo ještě musím více nastudovat, tak jsem dělal nějaké Monte Carlo analýzy, další pokročilé věci. Tam mi vyšlo, že maximálně můžu mít 5 obchodů ztrátových v řadě, ale když jsem jel naživo, tak jsem třeba měl i 13 ztrátových obchodů v řadě. Aha. A vlastně jsem zjistil, nebo já jsem osobně došel toho přesvědčení, že intradenní obchodování pro takové retailové obchodníky není. Jo. Že to je skvělý produkt pro brokery, jo, kteří prodávají ty své služby intradenním obchodníkům, protože tím generujou ano. Velké zisky tím, že obchodujou několik obchodů denně. Každý pohyb na burze, vlastně, který tak uděláš s těma svýma penězma, tak oni inkasují nějaké přesně peníze. Tak. Zároveň je spousta prodavačů různých zázračných obchodních systémů v vozovkách zázračných a různých kurzů. Já tomu říkám prodavači vzduchu, kteří vlastně neustále hledají nějakou novou krev, které můžou prodat ty své produkty a pořád ty své produkty inovujou, protože
ten jeden už jakoby vyprodají, tak zase vymyslí nějaký nový. Od koho by se měl člověk učit? Teďka dejme tomu, že se na nás někdo dívá, je mu 22, 23, říká si, nechci tou cestou mých rodičů, vůbec se mi nelíbí pracovat někde v nějaké fabrice nebo někde, kde to nedává smysl, nemůžu se hnout s výplatou, moji rodiči vydělávají plus minus to samé 20 roků, jo, a říká si, trading prostě mě strašně láká, jo, a ještě to můžu dělat třeba v pohodlí domova. A od koho by takový člověk měl právě brát ty rady, protože někde se to učit člověk musí. Jo, tak dá se jít cestou jako samou, ale to je hrozně dlouhá cesta. Jo. Mi to fakt trvalo mnoho let a taky mě to stálo peníze, protože člověk dělá spoustu chyb, spoustu věcí neví, takže něco prodělá. A tak je dobrý, když ti někdo tu cestu zkrátí, kdo ti ušetří těch spousty slepých uliček, ale já si myslím, že tak jako když si třeba chci nechat postavit dům a navrhnout nějakým architektem, tak určitě ti nebude stačit, že on na tebe vybalí nějaká učená slova, jo, o architektuře, ale že budeš chtít vidět nějaké jeho projekty, které jako postavili. Jo. Takže ty výsledky vlastně toho takže, školitele nebo toho, kdo dělá ty kurzy, jsou důležité. Já doporučuji takovou věc, že dřív než někomu někdo dá prvních 1000 korun za to, že ho bude učit obchodovat, tak by mu ten dotyčný měl ukázat výpis ze svého obchodního účtu. Jo, alespoň za třeba posledních 6 měsíců, jo, nebo za poslední rok. To jsem se někde dočetl tady tohle, jsi zmínil teďka prostě zajímavou věc, že prostě když si vybíráš někoho, kdo ti má ukazovat to obchodování, tak ať hned předloží výpis toho svého obchodního účtu. Je to běžná nějaká praxe v této oblasti? No, to trojde. Právě není vůbec není. Běžná praxe, protože je spousta lidí, kteří vystupují jako velcí guru, jo, mají prostě velké marketingové zázemí, prodávají jeden kurz za druhým. A třeba i na těch svých stránkách píšou, že těm účastníkům kurzu ukážou výpisy, jo, ze svých živých účtů. A vlastně do toho mého mentoringu přichází lidé, kteří si zaplatili několik těchto kurzů a nikdy žádný výpis neviděli. A dokonce, aha, když oni ho požádali, takže je to lež. Tak jim ho neukázal. Aha. Já nechci říct, že nikdy nikdo nikomu neukázal, ale ta praxe je taková, že je to vzácné, když ti někdo ukáže. A mají různé důvody, že nechcou machrovat, víš, nebo že je to není důležité, že to nedojte, nebo že to kulturně je trošku mimo, aby ti ukazovali, ale jak říkám, jo, když se necháš od někoho projektovat dům, tak potřebuješ vědět, že už nějaký dům vyprojektoval a že ten že prostě má tady tyhle schopnosti. Já myslím, že jestliže někoho chceš učit vydělávat peníze, tak bys tu kvalifikaci měl prokázat tím, že to dokážeš sám. Takže tip číslo 2 dneska zazněl, když se budu od někoho učit, tak chci vidět jeho obchodní účet. Tip číslo 1 zazněl, pozor na svoji psychologii, jako psychiku. Dá se to nějak, ta psychologie, trénovat? Já bych možná ještě, než ti odpovím na tuhle otázku, tak dodal takovou věc, že ty tu předchozí otázku si začínal tím, je někomu třeba 22, 23, přemýšlí o tradingu. Tak ještě si myslím, a souvisí to i s tou psychologií, že je důležité mít realistické očekávání. Jo? Že očekávání, že já teď si zaplatím nějaký kurz, jo? Třeba za 5000 korun, jo? Nějaký videokurs, že si podívám na pár webinářů nebo nějaký víkendový kurz a budu schopen vydělávat třeba 20% měsíčně, tak to je naprosto pošetilá myšlenka. Já když se dívám na internet, tak vidím, že mladí lidé, kteří přemýšlí o tradingu, tak si myslí to, co jsem si myslel já tehdy před tím 25 lety, že to je jednoduchý stroj na peníze, ale není, to je biznis jako každý jiný. Ty tam vlastně stojíš proti těžkým profesionálům a musíš se na to dobře připravit. A teda ta očekávání, která bys měl mít třeba první rok, tak je neprodělat, jo? Nebo třeba vydělat 5-10%. Když vyděláš 7% za rok, tak jsi vlastně na úrovni těch schopných portfolio manažerů, těch, kteří umí vydělávat peníze.
To je zajímavé. Tohle bych ještě jednou zdůraznil. Pokud vyděláš tradingu 7% za rok, tak seš na úrovni schopných portfolio manažerů. No, nějakých fondů, jo. A Warren Buffett, vlastně nejznámější investor, jo, současnosti a vůbec posledního třeba století, tak a ten se proslavil tím, že zhruba po dobu 30 let dokázal v průměru zhodnocovat to své portfolio o 23% ročně. Jo, takže když ti někdo slibuje 20% měsíčně, tak kecá. A ještě když kolem toho má obrovskou marketingovou kampaň všude na internetu, na té vyskakují reklamy, tak pokud ten člověk vydělává 20% měsíčně, tak nevím, proč potřebuje jako platit jeho takovou kampaň a věnovat se tolika kurzům. A je to i nesmysl v tom, že kdyby si do úrokové kalkulačky dal složený úrok 20% s obnovou každý měsíc a začal si třeba s 10 000 dolary, tak za 20 let bys měl takovou částku, která přesahuje, myslím si, celou peněžní zásobu světové ekonomiky. Takže to jsou takové pohádky a tak člověk by si na začátku měl nějak vůbec srovnat v hlavě, jestli je to fakt cesta, které chce jít, jestli to není jenom, že chce skočit na nějakou jako pohádku, která pěkně zní, že já teď budu trader a už nebudu muset nikdy pracovat, budu mít spoustu peněz. Takže je to takový nesmysl. Takže poučení číslo 3 z dnešního vysílání je trading, to, že budu dělat chviličku denně a nemusím do toho žádné velké úsilí vložit, je prostě nesmysl, je to pohádka. To úsilí tam člověk musí dát a musí i něco zaplatit. Jo, že si zadarmo nebo za pár stovek koupí nějaký kurz nebo za 5 000 na týden a už to bude fungovat. A další věc je, že většinou člověk nemá na začátku velký kapitál, takže i když dokáže třeba potom zhodnocovat těch 20% ročně, tak to bude trvat nějakou dobu, než ho to bude opravdu živit. A já si myslím, že teď se dostáváme k té psychice a k tomu charakteru, že člověk musí mít vytrvalost, trpělivost. No, to je všude. Na další tráť a já jsem do toho šel tehdy v tom 95., že je to nějaké dobrodružství. Jo. Tak na začátku jsem si myslel, že vydělám peníze rychle, pak hned trhy vyškoly, to tak rychle nebude. A tak jsem si to upravil a říkal jsem si, může to trošku přilepšit, jo, tomu našemu třeba rodinnému rozpočtu a můžu se v tom zlepšovat. A já jsem to tehdy postupně nazval jako takovou moji soukromou penzijní reformou. Já jsem ve svém životě vlastně byl zaměstnanec jenom 2 roky, jinak jsem pořád jako OSVČ, takže platím si minimální sociální pojištění, takže já od státu asi moc nějaký důchod, jestli se dožiju, nebudu moci očekávat. A na tom tradingu a investování je skvělé, že ty se můžeš zlepšovat celý život. Dokud ti hlava funguje, tak můžeš být lepší a lepší. To třeba ve sportu není. Jo. Ve sportu si v mnoha disciplínách za Zenitem v 25, gymnástky už možná ve 20. Jarda Jágr vydrží dlouho, jo, ale taky už ten věk na něho dotírá. A v tom, když jsi nějaký manažer v nějaké firmě, taky po 50, jo, už končíš pomalu. Už pomalu třeba končíš. Ale v tom tradingu, říkám, pokud funguje hlava, tak každý rok, kdy sbíráš zkušenosti, jo, si lepší a lepší. A může to být jako takové rodinné stříbro, že to jednou můžeš předat svým dětem, můžeš je to naučit. Takové řemeslo. Aby oni to mohli dělat dál a pokračovat. Já jsem slyšel zajímavou právě myšlenku. Já jsem hrával hokej kdysi, ale skončil jsem v nějakých 20 letech a trošku jsem toho litoval, říkal jsem si, mohl jsem něčeho dosáhnout a tak dále. Ale dneska už jsem ve věku, kdy většina, drtivá většina profesionálních sportovců už skončili. Oni končí kolem 35, 36 let. Já jsem si to nikdy neuvědomil, že vlastně v tom věku končí ta kariéra, to vlastně, co si snil od malička a co pak. Jo? Že vlastně tihle lidi umí jenom jednu věc, umí ji dobře, teda většina z nich ji teda dobře neumí, ale a ještě
ti, co zbyli, ti, co to mají perfektně, tak kdo z nich má našetřené peníze, aby s nima dožil. Ale jednak nejde o peníze a o dožití. Jde o to, co vlastně chceš ten zbytek toho života dělat. Najednou ti je 35 a máš přicházet na něco nové, něco se úplně odznova učit. A právě proto ten trading je zajímavý v tom, že vlastně je to běh na dlouhou trať, ten, že člověk trpělivý, učí se to třeba, jak dlouho jsem se učil hrát hokej? Roky. A nikdy jsem nic s tím nevydělal. Ale z tradingu jsem chtěl být během měsíce prostě začít vydělávat peníze. A tohle je velký nesmysl a nepoměr. Přičemž ten trading, jak říkáš, může člověka, pokud ti slouží hlava, živit do konce života a ještě to můžeš předat dál. A můžeš být ještě lepší a lepší. Jo? Takže takhle já se dneska na to dívám. A když to srovnám s nemovitostma, s investováním do realit, tak tam je to podobné v tom, že taky samozřejmě, dokud ti slouží hlava, tak to můžeš dělat, ale není to tradování. Ale ta trpělivost tam hraje obrovskou, obrovskou roli. Když to u nemovitosti člověk ví, že tam musí mít spoustu peněz našetřených a potom to jde strašně malými kručky rok co rok, ale i přesto jsou velcí milionáři skrz nemovitosti, protože to trvá dlouho, ale člověk, když je trpělivý, tak to funguje. A ten trading, já právě jsem se nikdy nepouštěl úplně full time do tady tedlete, do tedlete věci, protože vím, že na to nejsem povaha. Já vím, že když mám nějakou pozici, tak kolem ní trošku, jak kdybych žil kolem té pozice, kterou držím. A nebo ji nemám a dívám se, kdy vstoupím. Jo? Když to unemovit a strašně rychle se to mění. A vím, že na mobilu můžu dvakrát zmáčknout a všechno je jinak. Jo? Takže u nemovitosti vím, že koupit trvá měsíce, prodat může trvat taky měsíce. A než se ta cena někde vyšplhá, trvá roky. Takže tam je to všechno takové, jak popisuje Warren Buffett, Charlie Munger, investování je strašně nudná disciplína. Ono to není ani disciplína, ono to není ani činnost. Ty vlastně zaujmeš pozici a děláš něco jiné. A věnuješ se jiným věcem. Proto mi ty nemovitosti víc sedí než ten trading. Narážel jsi ty na něco takového u sebe? Tak člověk prošel nějakým vývojem a já v současnosti opravdu věnuju tomu zhruba ty 2-3 minuty denně, ale jako v průměru, jo? To znamená, že já se některý den podívám na mobil a vidím během 20 sekund, že dneska nic, jo? A jindy třeba potřebuju přerolovat nějaké obce, otevřít nějaké pozice, takže mi to vezme třeba 5 minut. A pak samozřejmě ještě tak jako většina chlapů čte noviny, jo? Dneska už na internetu, tak mě baví číst třeba nějaké to ekonomické zpravodajství, takže asi tak jako čtu věci, občas tam chytnu nějakou inspiraci, takže to je taky nějaký čas, který tomu člověk dává, ale to je jako spíše zábava, to není ta práce. A někdy, když mám chuť, tak hledám třeba nějaké nové příležitosti, učím se něco nového. A zjistil jsem, že tahle poloha mi nejvíc vyhovuje a že taková ta poloha, že potřebuji pořád něco obchodovat, takže to je něco, co člověka jednak uvádí do určitého stresu a taky to je většinou ztrátová záležitost. Ono se říká, že peníze se vydělávají na burze sezením. Sezením na rukou. Jo, že sedím na rukou. Já jsem se musel někdy učit sedět na rukou, abych neklikal, jo, ale s postupem času, kdy člověk zjistil, že to je opravdu nejúčinnější, jo, čím méně obchodů dělám, tím víc vydělám.